A teď prosím vás, doposud to vypadá jako hra, že my klademe problém rady, my děláme metodickou pochybnost, my zavádíme skeptika. A je to takový jako odtažitý akademický. A když si vzpomenete pár lekcí zpátky, tak co jiného říká filozofie 20. století ve svých reprezentantech z protichůdných směrů. Existencialista Weischer říká, žádný soud není jistý. Všechny odpovědi se rozpadají dalšími a dalšími pochybnostmi. Popper říká, jistota je našemu myšlení odepřena. Naše myšlení je stavěno na pravděpodobnost. Postmodernisté říkají, neexistují žádné absolutní pravdy. A tím myslí, že o žádném soudu nemůžeme mít definitivní jistotu. Vždycky může být zjištěno, že se to může. Toto není jenom akademický soud. To je realita myšlení 20. století. Přesvědčení, že jistoty v našem myšlení, totiž jistoty racionální, objektivně zdůvodněné, neexistují. Jsou to iluze. Čili když jsme v jedné přednášce mluvili o současném stavu problému pravdy a jistoty, tak ten stav je pregnantně vyjádřený do toho antitezy. Žádný se to nepravdí. Když teda antiteze je kladena jako, že možná být je pravdivá, tak se teda ptejme. Opravdu může být pravdivá. Tak ji vezměme jako, že je pravdivá. Zkusme to teda. Zkusme zkoumat, jestli může být pravdivá. A tady se vám reálný, konkrétní skeptik možná ve většině případů zastaví, zadrhne. Mě to nezajímá. Já už to nebudu zkoumat. Já s váma nejdu dál. Třeba jak bych riskoval, že mě vyvrátíte. Tak tady je potřeba si ujasnit, o co jde ve filozofii. Ve filozofii nejde o přesvědčování konkrétních skeptiků. Když se nějaký oponent zasekne a má nějaký důvody mluvit furt dokola to svým, a nereagovat na námitky, na logiku, tak to je sice reálně trapný a člověk je frustrovaný z té diskuze, ale pro filozofické zkoumání to nic neznamená. Filozofické zkoumání nezávisí na náladách a ochotě jednotlivých skeptiků. Tam se prostě zkoumá důslednost myšlení. Tam se zkoumá smysluplnost této myšlení. O to je. A to můžeme udělat sami, nepotřebujeme k tomu souhlas a doprovod konkrétního skeptika. Tohle často zůstává v mlze a že to zkoumání se zbytečně stagnuje ohledem na to, že někdo prostě do toho nechce. Ale my se ptáme, je tohle ta možnost antiteze, kterou skeptik nutně tvrdí, je skutečně bezrozporná třeba? Takže zavedeme tezi. Žádný soud není pravdivý, zůstaneme u toho není. A ten skeptik, pokud je důsledný, a nás zajímá jenom důsledný pozice, implikace té pozice, tak ten skeptik se transformuje v negativismu. Ano, jeho postoj skeptika, pokruvače, lze logicky přeměnit v postoji negativisty. Tak teda vezměme, jestli ten soud může být pravdivý. Ten soud, žádný soud není pravdivý, jestli může být pravdivý. No a o tom už něco víme. Ne z našich výkladů, ale z vašeho soukromého uvažování. Jak to s tím je?
Žádný soud není pravdý, že toto je považováno za pravdy. To nemusí být pravda. Už přímo ani nemůže, ne? To jsme si říkali. No, teď jde o to, jestli to nemusí by bylo málo, to je slabá moralita. Nemusí. To není. No, prosím. Tak když žádný soud není pravdivý a vlastně předkládáme ten soud, o kterém předpokládáme, že je pravdivý. Ano. A vy tomu říkáte, je to rozpor. Já tomu říkám, že používáme, používáme předpoklad ano. K tomu, abychom ukázali obecnost. Není potřeba to jinými slovy, ale vy jste to předtím řekla dobře, řekla jste to dobře, že jo? Ten soud říká, že žádný soud není pravdivý, ale sám o sobě předpokládá, že to stačí úplně. A já se mě jenom zajímalo, říkáte tomuhle rozpor, že jo? No nevím, jestli je to přímo rozpor. Protože nevím, co vy rozumíte rozporem, je v tom ta antiteze. No, co byste řekli, je v tom rozpor nebo ne, tak jak rozumíte rozpor? Je to. A ten se dá vyjádřit takhle. Tento soud, totiž tenhle soud, je pravdivý. A není pravdivý. Proč je pravdivý? Protože oponent, negativista, ho nepředkládá jako neutrální. Kdyby řekl, možná není pravdivý, tak je nezajímavý, tak problém končí. Negativista je aktér problému, on problematizuje. Aby problém byl, musí být ta antiteze kladena jako pravdivá. Jinak skeptik nebo negativista vypadl z hlavy, přestává být skeptikem. Čili on ho klade, aby byl problém, klade ho jako pravdivý, oponuje našemu zažitému přesvědčení, že pravdivý má. No a potom o něm říká, protože žádný není pravdivý, a toto je taky soud, tak o něm říká, že není pravdivý. A rozpor není nic jiného, než že určitému subjektu nebo objektu, to je jedno, tentýž predikát, tentýž pojmový obsah přidělujete a odmítáte. To je rozpor, to je situace rozporu. Rozpor je, když témuž něčemu určitý myšlenkový obsah, čili predikát, přidělujete nebo a zároveň nebudeme. No a proč ne? Řekne negativista. Co se děje tak rozumno, že jsem vytvořil rozpor? Pokrokoví teologové existencialisté vás upozorují, život je plný rozporů. Kdybyste chtěli vyhnat z reality rozpor. To přece patří k životu rozpor. No, tady ten logický rozpor, takhle přesně vymezený, to je česky řečeno průser pro myšlení. Proč? Protože každá myšlenka musí být určitá. Musí být určitým stažením dvou pojmů. Subjektu a predikátu. Buď kladný, nebo záporný. Ten tady je člověk, ten tady není matematik. Kladný nebo záporný stažení pojmů. Ale určitý. Jenže ten rozpor, když to tež zároveň přidělujete a berete, ten rozpor vyhání určitost z té myšlenky.
protože ono se to vzájemně vylučuje. Není to ani pravdivý, protože je to zároveň nepravdivý. Není to ani nepravdivý, protože je to zároveň. Čili tenhle ten pokus ztratil obsahovou určitost. A myšlenka přestala být myšlenka. Rozpor tedy působí myšlení obsahovou a negaci. A tím nikdo vlastně nemyslí nic. Teď mi můžete říct, no počkat, tak ta antiteze se teda rozpadá, rozpadá. Co pak to není určitý soud? Žádný soud není pravdivý. To je přece určitý soud. Jak to, že se rozpadla ta antiteze? Ona se nerozpadla. My potom možná později řekneme právě, že to je soud mění. Ta antiteze, že je mění soud. Je to určitý soud. Ale v kontextu toho svého nároku na pravdu se to rozpadlo. Samo o sobě to je soud. Ale ve chvíli, kdy řekneme, že je pravdivý, a zároveň říkáme, že nemůže být pravdivý, tak se to rozpadlo. No a teď přichází na řadu závěrečná otázka tohoto prvního kroku noetického. Jestli teda ta antiteze, která je rozporná, jestli může být pravdivá. Jo, nás zajímá konfrontace s tím skeptikem, který se stal negativistou, jestli to může být pravdivá. No tak na to je možný diskutovat, že každý pravdivý soud je určit antiteze, nebudu to rozepisovat, v kontextu svého pravdivostního nároku není určit. Žádný pravdivý soud nepopírá svou pravdivost. Když je pravdivý, tak nesmí brát to, co má, jo, je to pravdivý, tak nesmí popírat svou kvalitu. Žádný pravdivý soud nepopírá svou pravdivost. Ale antiteze popírá svou pravdivost. Antiteze